Pro. Mě by zajímalo, jak spíš 10-7 má vysílačku, vole, jakoby z prstu, ježišmarja. Prostě. Ježišmarja, jsem něco, jsem nechtěl vidět. Jo. Nemusíte tady. Kam? Stačíme to na Strawberry Avenue. No tady musíte skočit. Ježiš, ne. Dáně, východně McDonald's Street. R vám přebíráme McDonald's Street východ, kočí sever. Tam ty kouříky, jak spadajte levou vpravu. Pochopil si ho? Ne. Odpočte někde, odpočte teraz hlavo, vlavo. Sira 11, druhý lokátor, na jiné frekvenci. Jakoby to auto dělá strašné hodně. Dobré, takže pojďte. 3, 2, 1, teraz, pojďme. Hola. Ahoj. On si on srandu robil, doufám. Taky ho není robil, lepší všichni dělat takový akt jako... Aha, nerobil. Na automatom kropí. Aha, rámuje s lowriderom, úplně prijebáno. Piče. Kukod, jeď. 2 minut, nie. 2 minut. Tak, adios. Kamo, já jsem dal jednomu za jedna, viděli jste chat? Ne, neberu ho, ono vezme. Tati, jsi to ty? Prosím, nenuťte ma toto robiť. Čo, ja ťa nenutím, si. Zatím to ďalej ve svojej vlastní vôle, tak si... Ja nerobím nič z vlastnej vôle, vyťahujete tu na mňa zbrane a nejaké dlhé nože a neviem čo všetko, ako... Čo mám robiť? Dobre, ja som listo pod prsenku. No poďme, honem. Kurva, čo dnes, že dostanem ban za to, ich zabijem. Dobre, a teď začni kokot normálne tancovať. Ale zpátky ve hře a stříhojte, vole. Yes. Vím, že tady jsou ty, vole. Oni bývají tady nalevo. O, se bože. Ale zpátky ve hře, brácho! Vymrnej. Tak to je... To je v piče, jo. Happy birthday to you. Katarína? No. Jakože OK. Jo. Pozri se na mě. No, já jsem si pěkně prej namlela držku, doktorka říkala, že mi to možná zůstane. Jsem zvědavý, který je inteligent, co tam nasadí zpátky, potom nevíš, co to mám. To je další věc. Já si robiť. Počuji. No dobré. Ty kokoť. Běžte tam, jak je dotkrykl nasazení. Šup. Staň, ineď. Čo robíš? Staň.